Růžový samolepky na rávky. Ne, kolo celý. A nebo? Erikovi by se hodilo docela. Jo, kam tam jde. Jo, k těm gripům jo, no, vole. To nebylo špatný vůbec, ne? Máš to natočený? Jo. Ne, dobře. Pojď už točíš nebo ne? Jo. Už Jeď. Pojď si. Už jedem? Tak jdem. O! Já už jsem myslel, že jedeš do mě, vole. Já chvilku taky. Brzdil jsem tě nebo dobrý? Ne, dobrý. Hulto. Počkej, blikám? Já nevím, Snad jo. tak když pak pojedeme ještě. Kam jedeš? Kam jedeš? Ah! Máš ho natočený, ho? Jo. Teda pokud to ukáž blika? Blika, dobrá. Let's go. Ty, Dobrý? Dobrý, vole. Piča. Jsi v pohodě. Ochu. Jsi dobrý? Asi jo, pařez nevyšel. Hej kámo, já ty důlil, já jsem si říkal, ty vole, tento hulí, vole. Jsi v pohodě? Ne, jsem se napapal. Já taky ne, ty vole, já jsem to dlouho nejel. Je to jedno, tak si řekni. Tak jedu, vole, ale ne, že na mě bude řvát, vole, že jedu pomalu. Nezabij se. Ty taky ne. A já můžu, jo? Dík! Ty pičo, to klouže! Kámo, to ty vole! Dobrý. Chlape! Kámo, já jsem Klidni se, ty vole! já jsem jenom slyšel, jak on dojíždí, tak jsem popojel současně. Tak já jsem fakt dostal nezastроval. Hey, kámo, Ale máš tady víš co udělal? On málem udělal to samé jak tam na vrchu, vole, akorát tentokrát to ustal. z toho prvního stromu do toho pařezu, ne? Jo. Máš to Ne, to byl na zadek. Je tak, máš to natočený? Jo. Dobrý. Kámo, ale to byl takovej no kontrol, vole, mě to jelo furt bokem. Můžu? Jedu. Já! Mimo! Jedu! Jo! Co? No, jo, já jsem se jenom svezl.